influenceři, nyní je čas podívat se na Adamův projekt. Vybral si téma rasismu. Proč? Já jsem si vybral rasismus, protože je to věc, co mě ve světě štve, protože jsem se s ní několikrát v životě setkal a dlouho jsem přemýšlel, jakoby, jak bych třeba toto téma uchopil a jsem dospěl k tomu názoru, že vlastně proti rasismu je potřeba bojovat prostě poznáním a vzděláním, což znamená ukázat lidem ty, o kterých si oni myslí, že jsou jiní, odlišní a na který naráží, že vlastně nejsou. Že jsou vlastně jako my, akorát mají třeba jiný tradice nebo zvyky. A to, že třeba dneska dospělýma očima se s tím dokážu líp vypořádat, neznamená, že mi to nevadí. A proto jsem z tohoto téma vybral a chtěl bych ho dotáhnout do konce, aby jsem přispěl nějakým dílem k tomu, aby se třeba tento nešvar společnosti trošku zmírnil, aspoň částečně, malinko. Krásně řečeno. Přesně tak. To je hezký. Adamův projekt se mi líbí, je to prostě zase něco trochu jiného, než máme zase my, což je dobře. Prostě má to takový hlubší význam, lidi se nad tím budou moc zamyslet, připojit se k nám, má to dobrou myšlenku, takže já jsem rád, že můžu být součástí toho projektu. Myslím si, že dobrý je připomínat to lidem, že se tohle pořád děje, ten rasismus, a že to je tady mezi námi a neměli bychom to ignorovat a něco s tím dělat, takže se mi jeho projekt hodně líbí, asi nejvíce všech, že to fakt je o tom pomáhání lidem. Influenceři, taky vám rasistické chování připadá trapné? Zkuste každý vyjmenovat důvod, proč je rasismus cringe v rámci naší výzvy. Hashtag rasismus je cringe. Já se třeba setkal s rasismem, když jsem hrál fotbal a hrál jsem s cigánama nebo s romákama. A... Tak jako vůči ním. Jo. To je špatný říct slovo cigán. Ne, oni to tak nemají. Co jsem se bavil s cigánama, tak mají radši, když jsem říká cigáni. Když jsem třeba hrál fotbal s romskými občanama a když měl míč prostě tenhle ten člověk, tak na něj lidi bučili nebo na schovách chtěli zkosit prostě a bylo to takový nesportovní a podle mě jako spousta tady těch lidí romských, tak jsou hrozně talenti na sporty. Dřív se mi jakoby třeba Romové taky posmívali, když jsme jezdili autobusem, tak na mě křičili v autobuse a takhle jsem jezdila do školy a že jsem odsuzovala všechny Romy, ale pak jsem poznala Honzíka, Bendíka a vlastně, takže třeba špatný přesudky. Vlastně jsem si uvědomila, že záleží na člověku a ne na té barvě. Měl jsem v hlavě už jeden takový nápad, co bychom v Lighthouse mohli udělat. A shodou okolností Lucia měla podobný nápad, kdy vlastně chtěli jsme udělat jedno virální video, kdy vlastně stejně jako jsme dělali s Matějem, když jsme se snažili poslat message pro zdravotně postižené, tak jsem se rozhodl to udělat podobnou formou. Bude takhle kamera a všichni mají chodit do záběru. Aby si lidi uvědomovali, že rasismus je prostě špatný. A třeba ti, kteří netuší, že se třeba rasismu dopouští, že třeba někdy řeknou třeba nějaký jako fórek a je třeba jako velmi nemístný a rasistický, tak aby si to třeba uvědomili. Janis přichází do záběru. Před Tomiho. Stop. A mluvíš. Mě to bavilo točit, protože jsem viděla vlastně ty lidi tady jako při práci, jaký to vlastně je takhle jako točit s několika lidma najednou, to jsem ještě jako třeba nedělala. Rasismus je zlo, protože právě díky tomu spousta lidí nedostalo práci. Rasismus je zlo, protože diskriminovali romské kamarády při fotbale. Nápad, který Adam má, je super, že lidi budou vlastně točit příběhy, jak jim rasismus nějak uškodil. Rasismus je zlo, protože způsobuje plno zbytečné nenávisti. A Bůh tomu dává ten hashtag, takže ty lidi, kteří třeba si myslí, že rasismus není takový problém, tak když uslyšejí ty příběhy těch lidí, kteří mají takový problém, tak je to může vlastně dovíst tomu, aby se zamysleli, takže palec nahoru. Protože by se lidi neměli soudit podle toho, odkud pochází nebo jakou mají barvu, ale podle toho, jaké mají chování. Pod hashtagem rasismus je zlo, sdílej tvoje příběhy a ukaž všem, že rasismus je opravdu skutečný zlo. Thank you.